O letní hokejové přestávce prošel zimní stadion v Hradci Králové rekonstrukcí. V extraligové sezóně 2014-2015 tak hokejisté usednou na nové střídačky. Vzniklo i lepší zázemí pro rozhodčí. Hala je nově vybavená také kvalitnějším osvětlením, které ocení kromě diváků na stadionu především televizní kamery. Nová ledová plocha pak bude nepatrně užší, aby vyhovovala požadavkům na mezistátní utkání. Úvodu nové sezóny budou ještě zapracovány odvlhčovače vzduchu, které zabrání zamlžování plexiskel. Odnímatelné mantinely pak dávají stadionu nový rozměr v podobě multifunkčního sportovního stánku. Hradec Králové je opět jedním z míst, ve kterém sídlí sportovní centrum mládeže silniční cyklistiky. Tým v tuto chvíli sdružuje nejlepší závodníky z Královéhradeckého kraje a vytváří jim optimální zázemí. Obnovené mládežnické družstvo úzce spolupracuje s hradeckým profesionálním týmem a chce navázat na tradici a úspěchy minulých sezon. Naším cílem je mimo jiné rozšíření základny našich závodníků, kteří mají v Hradci Králové a blízkém okolí ideální podmínky pro náš cyklistický sport. Hradecké cyklistické naděje v akci jste mohli vidět třeba na nedávné velké ceně města. Září v Hradci patří tradičním akcím. Slavnostem královny Elišky a letecké přehlídce Ciaf.